Furt jsem pěkný. Fest jsem pěkný. Co je? Áňo. No? Ty jdeš sama na Slovensko? Proč já nemůžu žiješ? Být všude. Nejdu, fakt ne. Musím do práce. V sobotu. No. Si děláš piču, ne? Ne, fakt. Nemůžu být všude. Ne, než ty prostě lžeš, hej. Co se ptej bosy? Ty bys prostě, ty bys nejela, když jsme úplně všichni na Slovensku, ty bys nejela kvůli práce, ne, jo? Ne, nejedu kvůli práce. Musím do práce v sobotu. Jako já jsem takhle ten rozhovor začít nechtěl, jako. Ale jak ty na ferovku úplně, Aňa. Děkuji, jako. Ne, tak nejedu. Ona je prostě vadná, ne, ty vole, ona radši jde do roby. Co děláš jako za práci? Co děláš? Obchudku z oblečení, kurva, tam zavřete. Já tam nahlásím bombu. Budete mít sanitární den nebo něco. Jadernou bombu. Jak v Černobyl. Prosíte, naši bombu v Černobyl. Jedeš to vyhrát na Slováku? Nešu stístím. Vždyť jdeš to vyhrát na Slováky? Jestli bude taky horko, tak mrdám a nikam nejedu půjčet. Ten to bude má být ještě víc myslím. Tak budeš jezdit jenom to v nosi, bo on byl nošní jízdí. No, to je asi tak jedině. Těšíš se na Slováky? Jo. A vyhraješ? Ne. Víš, co víš předem? Mhm, já nechci vyhrát. To nasypej ten sorben na to, ne? Nemám. Kde? V tom velkém bílém kyblíku, který je nevím kde. Rašíš. A co ty tu děláš? Ostudu. No to víme všichni. Ale co děláš s postovým autem? Co s ním provádíš? Brousím ho. Brousíš? Mhm. Ať už hnusné, škaredé, flekaté a fuj. No, kde se vidí, tak to no, marné. A bude to jako ne, pěkné, bude to jo? Fest pěkné. Má to smysl leštit, ne, že? Teď si to myslím. Tak jako kýble s vodou a... Možná tam bude nějaký potok. Tam je potoček. Je tam potok. Tak pičo, tam by se byli jen dva dny, jsme celý večer. No, první den celý den chcalo. A druhý den až bylo trochu pěkně. Však žádné vlasy nemáš, ty pičo, masné vlasy. Masné vlasy, hej. Ahoj, kuřátka. Jo, love je. Tu máme i nerozmazlené lidi, oni by chtěli hotel, ty vole, sprchy a všechno, hej, na Slovensku. Co? Kdo? No herák. On řekne, já budu mít masné vlasy, říkám, co a kere, že to nemáš. A co ty děláš, to je vlastně tvůj tahač, že na weekend? No. Teoreticky. Tady, přeládím servíčkou, bo jsem ztratil šrubek a BMW šrubek je jim trošku. Mercedes ML. Fest dobrý táč. Já se říkám, já jsem se podkládal a domé vidím na kapotu, víš jak. Však to musíš podložit. No mě si podsedaj, Helza. More, to je nasraný. To je nasraný mamurák, hele, víš? Já vás můžu konečně přivítat u toho speciálního videjka, protože jste mohli vidět, tak pod to dneska poprvé výjíždí ven po ose. Jsme z toho všichni vyndaní, je nás tady strašná tlupa, asi pěti lidí. Asi pěti lidí. A jsme fest nadšení, to je testovačka před pezinskou babou, kde všichni jedeme. A můžete jít i vy s námi, jakože ne přímo v autě, ale svojí máte, pokud máte svoje auto, tak můžete s náma nás doprovodit. A být jako nějakou, vytvořit nějakou fans zónu, rozumíš, jakože fans. Protože tady tahle osoba se na nás vysrala. Co ty vůbec na to říkáš, že ona nejede?
No. To je všechno? Nemám slov. Elza si pobrečí doma. Já. Ona si nepobrečí. Ona zajízí na tom nadávat co dobu. A zprostě. To je ta čů, pí, dě. Áňa! Takže ty teď prostě jebeš. Ale na Libro se budu. To nikoho nezajímá, tam jsi byla šestkrát. Tam už jsi ohraná, že? Ale... Už to slyším. Už ho počujem. Zotočí nové video, když jste to chtěli vědět. Vůbec točím. Nevím... Dneska to vyjde. Co tady prát dobře? A dělá to aj to. Jo, to je to snižování aut. Tak teď, co teď na to řekneš? A to si najel v boku, hej. Dobře, to hoří. A to si najel bokem. Co menší kola, aspoň nátrek. A na druhé straně jdeš? Jo, jdeš tam je. Ježiš, nemaj co. Jako řekněte sami, nejde o to nádherné. Teď, když je na to světle, to auto vypadá ještě stokrát líp vypadá. To vypadá stokrát líp, slyšeli jste to? To já vypadám vždycky nejlíp, hej. To je moc dobrý, moc dobrý. Ale oholit se musím do piči. Tak dobře, tak pod to nebude tak nic. Hej. Nekameruj. No, postavku, teď. Jaké to je? Dobré, fes na zem. Snížte si auto, ale... Ještě nevím, jak dojedu zpátky. Proč? No. Co se stalo? Očesal jsem trochu sporek, ale kdyby na těch šutrách, ale... Ale? Nalezeno nebo nalazeno? Ne, jako je to dobré, není to špatné moc. Měli zase možná koupit zvedek. Jako AVR-ko? Pohodě. 12.6. Dobrá. To je dělo. Ale já jsem škrkal i na té rovné cestě už tam. Ne. Jo, tady všude. A tak na babě je to rovně jako, tam je rovná cesta, ale... Spojí na tu gumu, jak je uprostřed upalená. Ona i tu hranu dřel bez tak. Že dívej se, jako tu dělal vzorek. Aha. Kterou vidíte na Librose. No, to málo vyřezané. Bude fičák? Nebude. Dneska se bude zdírnout rovně. Jsem, aby se vědělo, jestli to fakt jede tak, jak má. Dej to dolů, jestli to uvidíte nebo ne. Bočky asi se nepojedou. Budeš si bez narazníku? Jo, ale není přišlo vámi to. Pro jistotu to sundám. Kurva, dobře jsi to nastříkal, to aspoň vypadá líbě, než jak to spadne ten narazník, že je bílý, hnusný, vole. To vypadá dobře černé. Dobře jsi zavřený. Na věc. Píči, to jako fez dobře zapadlo. Tak když... Postál se poprvé zechčije. Dneska. Zase to nezapojil. Nezechčí už, jak to stejně pojede vajce, když tam má 4000. Pět. Že to daj vidět, to zase dělá tu ryhu. Zas tam děláš ryhu. Ale je to menší, no ale. Ale je to moc. Je to menší. Je to? Chcete ty nízké gumy donést. No. A to nejde do vínku aspoň už. A to jenom... To nedělá díru, rýhu. A jo, to je moc, no. Kam jdeš, Vosa? Co tam jsou hrbolky?
tom dělají silnici, kanalizaci nebo něco takového, odpadní vody. Co to vyjmenoval? Co? Budu chodit za zubem. A proč jako? No tak protože pak nás zdraví nějací lidi a my je neznáme. A za říká, že vždycky řekneme prostě něco trapného do videa a pak a si nám říkáš. Dělá. No, je tam za další vzorek. Co se děje? Píču, dře to moc. No fest, no. Jsi za to šlapal, jsi začal kuřit od gru. Že ani na těch 15 to nevypadá úplně katastroficky to auto. No. No jako není to žádný top, ale proto lepší jak vosa na 17. Máme tady menší technické okénko, ty pičo, jak to padlo, hej. Máme tu malé technické okénko. Jak všichni víme, posto to měl krásně nízko, Ale... Ano, posto říká, že na píču kola, nic jiného v tom není, jenom kola, špatně. A špatně samozřejmě vyřezal starý lem. Já tě sundám potom. Špatně vyřezal lem, než je špatně, vyřezal ho dobře, ale nechal tam hodně masa, tudíž mu to na pneumatik, na pneumatikách mu to vyrábí nový vzorek. Tak to vzniká. Takhle vzniká video. A takhle vzniká. Ahoj kuřatka, tak mě tady máte, zase s Lajkem. Vidíme se. On dlouho nebyl před kamerou, takže on je trošku zmatený z toho. Přesně. Pozdravuje všechny. Kdo? Jsem Šuster. Jsem Šuster a já jsem Zub. Ale musíte říct? Hej, ta kapka mu tam mokrá je od tebe? Věř. Brzdovka? Voda. Podej tu pružinu druhou někdo. Kterou z těch dvou? Tu asi ne? Větší. Podvozek má vyměněn? Podvozek, jenom pružinky. Takže máme tady pokus číslo 2. Nechtělo se té dvojice moc, bylo takové... Nechtělo, úplně propad. Bylo takové mrtvé, no, na té dvojice. Turbodírec, no, fejst. Víš, jak mám zpětí a hnedka řadil a to nese piklo, tak... A nedělá mu to. Taky kravol, ale... Udělá to tam. Ale on udělá čtyřiš tady. To poslouchej, potom nesličí. A dělá to? Málo, 122 lidí, dávejte follow na Donut Garage. Jo, ať má vosa radost, prosím vás, dejte follow na naši instagramovou stránku Donuts Garage, hned tady vodím odkaz. A vy to tam likujte. Elza? Hej, při to je ryb, když máš doma driftera, nebaví tě to. Jako mě baví jako na to dívat a tak, ale... ale asi bych nedriftovala. Tak je to? Prostě jak to zahrává. A co teď podstav? Co ta krabička? To je, co teď má být na hlavní? Má to zítko Kauflandu?
Jo? Iskry. No já jsem to točil a myslím, že to byl prach zvednutý, tak to byla jiskra? Jo. Dobré. A ty jak víte? Pojď, pojď, dej si jej, dej si solička. Hej, a to máš nové šaty nebo tričko? To je osobo tričko, ale já jsem z toho udělala šaty. Furt bokem. Reklama. Reklam. Super. Trooper. Super merch. Ne, fakt je to pohodlné. Černé. Yellow pes. No fakt, šaty z toho máte. Já jsem si fakt myslím, že to jsou šaty, jak jsme přišlo. Já jsem nepozorujte tričko. Kdyby něco tak furt bokem by mohli udělat šaty. Přímo. Je to velikost L, normálně tričko. Já mám 164 cm. Jak to popsala? Máme tady menší fail, jako on už asi odjel normálně, se na nás vysral. Minimax, kde Minimax? Ne, už ho slyšíme, už ho slyšíme. Už ho slyšíme, už se vrací zpátky. Já ne. O mojem to pochybuju, ty vole. Čemu ty se tam tlemíš furt? Ty v tom bílém, hej. První problém. Ze šesti válce. Ty vole, to slunko. Slunko je maras. Ze šestí válce se stal pětí válec. A nevím, proč zajedna mlny přijde, jako. Nevím, co jako chce, jako, že si se otlačí, nebo já nevím, ty vole, jestli za to sám nemůže. A to jako nemůžeš přijet za nama? Nepojedu na pěti, píčo, ne? Vosa tak jezdil. No, už se mi zdá, že to nějak zrychluje, ne? Nebo ty si přestal bát. Přidává, víš, jako neví, kolik má přidává. Jako teďka to jakože ještě dolazuje. Tak to není vůbec nás teďka, to bylo na 0,4 baru. Jo, tak. To je skoro seriové teďka. A jenom do 5000. Aha. Ale spojka je úplně na píču, ale úplně. Jak to? Nemůžu zařadit. To mám asi krátký ten valeček. Co je? Pět válců. Jaj. Pět válců a spojka je na pí. Cože se to má jezdit? 30. A posta si toho nevšim, že? 130. 130 asi. Slepá ulice. Kde je slepá? Není. Si odměl v stranu. Ty si znaš budeš dělat prdel, jo? Musím teďka, když v sobotu nebudu na most. A tebe jako fakt neštveš? Já vám budu volat. To vám, ježišmarja, jako co to uši. Jak je? Odstate? Odstate. Jako teď bys měl třeba loket za to, že nejde. Zaseknutá furt. Kdo tam je? Tam je žluťák? Jo. Žluťáku! Co je píču? Jdeme tak spolstě. Ty jsi tam má na Slovensko? Ne. Říká si, že záleží na Herakovi, už ho máš tady. Už jste domluvení, tak? Už jste domluvení? Jsi domluvený? Ano. Můj vrchní mechanik. Ty a, vole, tak ty budeš a řidič. Ty budeš žít jeepa, jo? Problém ten, že já pijem patek sliju se a vystřílím neděli. Tak to máme stejný plán celkem. To nemusím ani auto pravdu. Takže až na to, že ty si říkáš, že si chceš slít už za jízdy, tam? Jo, jo, jo. Běž, pofoj, mané. Proč jsi ještě tady, proč nejsi doma? Musím pracovat. Máš přes čas? Mhm. Tak si dělaj přes čas. Chci peníze. Ale moje auto toho stojí hodně peněz. Mini? Hm. Co na to stojí hodně, že to je malinké? No. To musíš všechno malé, aj částky, ne? Mhm, kež by. Není to tak? Bohužel. Všechno špatně. Hm. A nikdo nepoznáš si přes čas, to bys tu třeba odešel ve dvě a řekl, já jsem tu byl včera do 8. Nemáte píkačky, ne? No, kamery už. Ty pič, to prupal. Bych musel jak sám doma udělat ty figuriny, co jezdili na tom vlaku. Pivo. Zapal to! Ne, teď jsem se doslechl nemilou zprávu, nemilou zprávu. Toto, ne, že by to video končilo, vypadni si pryč. Ne, že by to video končilo, ale... Krap, krap, krap. Ale je technický problém, pátá svíce nefunguje, takže... Takže posto odchází, odjíždí do depa, odchází, do našeho... auto jede samo. Ty buď potichu a pizzi cappuccino 16. Odjíždí do depa, počká, až mu vychladne vůz, aby mohl vyměnit svíčku
ukáž to ucho? Nebo cívku. Pustě. A poté, až to vymění, tak, jak ta brambora stojí. Bude test. Pokračovat jako bramburu, pan Bramburek, že? Stoj story. Tak co teda, jako už je teda fakt finál po testu, jo? Ne. No jako dneska jo. Co? Protože nejde povolit cvička. Jak to nejde? Cvičkovat poškození hlavy. To právě, že tím, že to je teple, tak by to mělo jít lépe, ne? Ne? Ono si může závit, když je rozmazat. Možná prostě udělám rozumnou věc, sedu na babu, píču, pošetřím lové, naladí se to na brzdě a pojedu až líp. A ty už zaplatil startovně, ne? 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 To za to dobře domluvil. Že se nevěděl, jestli mi to pojede, tak se nemusel dopředu platit. Ty vole, takže ne... Já jsem nemusel tak plašit s Mercedesem. Vosa by měl vozík a já bych ušetřil tak desítku, která by se mi teď hodila. Dobře. Na přepis všech, ale rozumím. Nevím, pokud to půjde, tak pojedu prostě. Ale, řekli, ale to by musel zítra přijít barva, pokud nepřijde barva, tak se mě to pas. Ale řekli, že auta 4 tam jsou jisté. Tak ty už musí, ty mají zaplat. Víte, repostal jedvaní já. Ten buď dobrý, uklidí se tam vzadu, jo? Ty už dostává strach tu malu. Dneska Marko, už se nic jíst nebude, protože... Pod to říkáš, že to nenechá... Jak to říkáš, že to necháš vychladnout, že to musí nechat vychladnout? Že to jde napět, ne? No já vím, ale proč tu svíčku jsi nechtěl vytáhnout? Protože když je zářatý moc hliní, tak je moc měkký a může se stát problém. Může se stát problém, takže proto už dneska test končí a posto se chce vyvarovat problému, takže proto pro dnešek končíme. A končí i tohleto video. Ale ještě jednou jsem vás teda chtěl pozvat tímhle tím videem na Slovensko. Kdybyste měli cestu, víte, co máte třeba, ví, co to máte blíž na Pezinskou babu, což je kousek od Bratislavy, prej. Je kousek od Bratislavy, prej nějakých 20 km, asi, fakt nevím, odhaduju. Takže víte, co to máte třeba kousek od Brna, Břeclav a takovýhle, anebo přímo od Slovenska, tak přijďte za náma. Přijďte na pokec, přijďte fandit, podporovat. Tohleto krátký video pro dnešek končí. A další videjko asi bude až z Pezinský baby. Uvidíme. Jako, protože vy, teď mám ještě dotaz, ne že dotaz, takové přání, jakože na ty, co mi furt píšete, kdy bude nový videjko. Hele, ono to prostě videjko, až bude, tak bude. Prostě nemůžu to pravidelně, protože není co točit, já vám nebudu točit o tom, jak se dlubu v nose, jako jo, chápeš? Chápeme se. Prostě musí... Prostě musí to mít nějaký v obsah, jo, takže dneska se cosi málo dělo, tak abych vám na chvilku zavřel ústa. Takže končíme a já se s váma rád uvidím na Slovensku, když tak. Takže pokud si tohle video líbilo, zanech tam lajčík a ty, co se díváš poprvé, nech tady odběr, aby ti další video neuniklo, zase Instagramy a já se s váma těším u dalšího videa. Ze všema. Páčko. Nazdar. Já jsem končil a jsem zase tady. Máme tady menší update. Menší update. Podstavku by to nedalo. A zkusili jsme změřit tlaky. A zjistili jsme, že na tom pátým válci, kde nebyl... Zjistili jsme, že mě to pobodat, nevím proč jako. Že na tom pátým válci prostě není tlak. Takže někde je problém. Fest velký problém. Nebylo to jenom svíčkou a teď se jdeme za mě podívat. I když posto mi zakázal to točit, ale bohužel tohle to k motorsportu patří, takže jdeme za klukama. Co to teďka máte v plánu, co se bude dít? Teď zavřeme ventily. Au piče. Dáme jak do horní vrati. Dobrá. Ale až tam zkusí na fest přitlačit. A ty co? Fuknout, kam a to utíká ten tlak. Můžu? Aha. Výfuk. Ventil. To jsi jako slyšel, jo? Jo, tak já jsem cítil, že to šlo profuknout úplně. Fo? A co to znamená, že přes výfuk? Jakože ohnutý nebo? Může tam být bordel, propalený, anebo nedovřený. Ty pičo.
Takže asi palice dolů. Nevadí, mě to baví stavět. Aha. Projel jsem se, byla to nuda, takže chce to znovu, znovu a lépe. Víc, chce to víc povrch, prostě. Štěchty a víc toho. Víc vzduchu. Víc vzduchu. A vysrat se na podložku a rovno to naladit na ten etanol. Co? No, teď já už bych tam tu podložku neměl. Takže teďka už opravdu končíme. Zjistili jsme, že asi něco profoukává skrz výfukovej ventil. Takže hlava dolů a potom se uvidí. Slovensko teda určitě podstavku v vůz nepojede. Pojedeme jenom 4. Tak jistě. To byla výzva, proto si být tak jistý, takže... On to normálně chce... Je to brzy jenom prachy, piče, dáho 6,5 na čtvrtý. Dejte někdo 6,5. Dejte někdo podstavkový 6,5, ať už je na Slovensko, ne? Nemáte někdo na kapse volnej? Někdo se najde. Ne, teď už vážně. Čaute.